Šúcha sa mi to. A to je prvý raz, čo sa mi niečo šúcha. Jak je to počúšať? Akože šúchať. No to vôbec neviem, to ne. Neskúšajme to po poľsky. Milí priatelia, sledujete Exkluzív na Tablet TV a som veľmi rád, že tak robíte, pretože mojím dnešným hosťom je mimoriadne obľúbený český písničkáš Tomáš Klus. Vítaj na Slovensku, vítaj v Bratislave. Ahoj, dobrý deň. No, ja som si skoro do jazyka zahryzol, keď som povedal ten písničkáš. Ja to, že neviem ešte stále povedať. Ale je to pekné, že taký, že meké a pekné. Meký, no, ale... meký žbírka. No, počúvaj Tomáš, keď ty si na Slovensku, hovoríš aj po slovensky, nie? Áno. Ale nerad to robím takto, že do televízie, vieš, lebo úplne to nie je dopilované ešte. Takže ešte sa učíš? Áno, som na ceste. Tomáš, ty si na Slovensku skoro už ako doma, pretože ty si v prvej polovice tohto roka absolvoval veľké turné, navštívil si 7 slovenských miest. Teraz už s odstupom času, aké sú tie tvoje pocity alebo dozvuky z týchto slovenských vystúpení? Ja som tady doma ako obecne, ja som tady doma pořád. Pro mňa ako... Jedna z velkých bolestí je to, že jsme šli od sebe, protože já sám jsem jezdil na Slovensko poměrně pravidelně už jako dítě. Jsem byl v Třinci, což bylo kousek, a jezdil jsem na soustředění vždycky do Banské Bystrice na měsíc třeba. Takže pro mě Slovensko je takovým druhým domovem. A to turné je vždycky skvělý. Jo? Ono vždycky se mě tak jako lidi ptají, jestli je jako poznat rozdíl mezi městy a nebo pak už mezi státy, protože jsem mezinárodní. Jo? Tak je to znát velmi znatelně, že čím víc pak člověk jede ještě na východ po Slovensku, tak tím emotivnější ty koncerty jsou. A já to mám rád, že to napřímo, ten kontakt v rámci toho, že když se lidem na Slovensku něco nelíbí, tak to řeknou o dost rychlejc než v Česku. V Česku lidi chvíli jako čekají a čekají na to, čím jako zaujmeš, čím je budeš bavit, ale na Slovensku, když se rozhodnou, že jdou na koncert, tak většinou se jdou rovnou bavit prostě, takže to je takový jako rychlejší to přeskočení jiskry. Tomáš, ja som si pozeral s tebou jeden taký veľmi dlhý rozhovor, v ktorom si povedal, že tvojim snom, keď si bol ako malé dieťa, bolo byť slávnym. Áno. Považuješ sa za slávneho? Áno. Ale zároveň jedným dechem dodávam, že sláva neexistuje. Že to je jenom klam takový. Že je to predstava v očích lidí, ktorí vnímajú niekoho ako slavného, ale ve skutečnosti to nic není. Z mýho úhlu pohledu môže to byť trošku niečo takové ako zväčšovací sklo, že ono to jako dobře odkrývá některé charaktery, že když člověk naslouchá druhým lidem, kteří okolo něj jsou, tak ta sláva jim mi dává příležitost jako vidět velmi rychle, jak ten člověk jako uvažuje v rámci toho, jestli to se mnou jak myslí prostě, jo? Lidi se prostě strašně jako rychle odkopou díky té slávě, protože mají pocit, že musí jako fungovat nějak jinak než běžně, a to většinou je dostává do takové jako křečovité role. Takže se snažím jim vždycky dopředu říkat, že to jako mezi náma není žádný rozdíl. Ať to vypnou, tady tohleto vnímání prostě člověka, protože by nám to mohlo velmi zkomplikovat náš potenciální dobrý vztah. Tomáš, v souvislosti s tou slávou, ty si povedal, že dnes sa pozeráš na veci, čo si v minulosti robil úplne inak a že sám sebe nerozumieš, prečo si sa možno tak správal alebo prečo si tak konal. Tak skús trošku konkretizovať, čo si mal na mysli, ako ťa tá sláva, o ktorej tak hovoríme, osobnostne zmenila. No především mi dala možnosť potkávať obrovskou spoustu lidí. A díky tomu, že potkávam obrovskou spoustu lidí, tak som svedkem takové jako unikátnosti každého toho člověka, jedinečnosti a výjimečnosti. My tomu říkáme zatím rozdíly mezi sebou a ta rozdílnost nás vede k tomu, že pak máme pocit, že jsme dost snadno jako rozdělitelní od sebe a soupeříme a snažíme se jako být lepší, ale přitom si jako zapomínáme na to, že ta naše největší síla je právě v té autenticitě. A tím, že mám možnost jako srovnávat to obrovský kvantum lidí, tak díky tomuhle tomu jako se snažím a myslím si, že se mi to docela daří ke každému přistupovat jako k té exkluzivní bytosti a tak jako podprahově to těm
lidem vsouvat i v rámci toho, že dost často se mi děje, že někdo považuje za čest se mnou jako popovídat a přitom jako ta čest je na obou stranách, jo? Protože já nikdy nemůžu vidět svět tak, jak ho vidíš ty a je pro mě ctí to zazdílet prostě a být o to bohatší. Jo, to je naše největší bohatství, který nás nemá rozdělovat, ale spojovat naopak, že jo. Takže to je asi taková jako největší devíza, kterou jsem dostal, to, že jsem mohl si všimnout týhletý výjimečnosti každého člověka. A pak je to takový, pak jsou to takový ty drobnosti, o kterých jsem mluvil, že člověk se jako ponaučí daleko rychlejc v rámci toho kontaktu. Ale především je to o vztahu s lidma pro mě, no. Ta práce, já se snažím jako pracovat sám se sebou v rámci toho, že chci být dobrým člověkem. A dobrým člověkem se člověk naučí být, až teprve se začne dobře chovat k druhým lidem. No. A to se děje nejlíp tak, že jim člověk naslouchá a snaží se jim pomoct a vyhovět, prostě být k dispozici, být jim prospěšný. Si mal v minulosti obdobie, že si sa na týždeň zatvoril do tmy. Prečo? Neposlúchal si? Nie, ja to robím, že často. To je pre mňa, že taký, že rituál. Čiže zatvoríš sa do tmy, čierna miestnosť a čo tam robíš ten týždeň? A týden tam sedíš a nudíš sa. A prostřednictvím tý nudy se tě odehrávají různý procesy ve tvých hlavě, na který přes den během toho normálního života nemáš moc čas. Jsou to dost často takový ty dialogy, který vedeš s někým. Já jsem si tam hodně, v první tmě jsem se hodně řešil prostě vztahy k ženám, který jsem prostě, já jsem se choval jako hovado dost, jo. Ale vlastně vždycky to bylo v rámci toho, že jsem byl přesvědčený, že tu danou dívku miluju, akorát dost záhy přišla další dívka, kterou jsem taky začal milovat, a takže jsem tak jako rychle opouštěl a dost nepříjemně. A tak ta tma mi to tak jako všechno vracela a všechny ty dívky se mi tam najednou začaly zjevovat. Takže jsem mohl projít takovým jako očistným procesem omluvy a pak se mě podařilo taky jich dost potkat a omluvit se jim, a oni už to samozřejmě třeba jako ani neřešili, ale ten akt toho ukončení nějakého je strašně důležitý, protože to je jako s aplikacema v telefonu prostě. Když máš otevřeno hodně aplikací, tak ten telefon běží pomalu a to samý probíhá i v naší hlavě. Když tam jede hodně aplikací, hodně věcí, které jsou neukončené, tak jedeš pomalu a nestíháš si užívat tu přítomnost. Ja sa normálne sústredím, pretože ako si ty povedal, že inšpirácia je pre teba zdrojom poznania, tak sa takisto snažím inšpirovať. Dobre, robíš. A pokúsim sa to teraz tak veľmi ťažká filozofická konštatácia. Je tma pre teba zdrojom poznania? Áno. Ja som ve tme našel svetlo. Ona prosvetľuje spoustu zákoutí, o ktorých človek v sobe nemá potuchy. A jako aby byl člověk prospěšný, tak se musí dokonale znát, aby se mohl dokonale ovládnout. Že teprve člověk, když ovládne ten zdroj svůj, tu mysl, ten tvůrčí nástroj, tak může opravdu jako být plně prospěšný. A to se mi v té tmě daří. Myslím si, že to není pro každýho. Nefunguje to podle mě jako muster, že každému neříkám běž do tmy a změní se ti život, ale na mě osobně to takhle funguje. Takže já tam chodím každý rok na týden, no. Inak tu tmu absolvujem aj ja, ale väčšinou sa začína večer o 10 a končí sa ráno o 6. A to sú tiež dobré okamžiky. Možno tak začne. Okamžiky? Okamihy, u nás na Slovensku. Áno, takto, okamihy. Tomáš, ty sa radíš medzi interpretov s odkazom v hudbe. Áno, na webu, veľa odkazov. No, máš odkazov na Instagrame, na sociálnych sieťach, ale predovšetkým poďme sa baviť o hudbe a presne taký odkaz si dal aj do tvojej ostatnej skladby, ktorú si predstavil asi tak pred mesiacom. Chátrám. Áno, áno. Čo si do nej skryl? No, skryl som do ní to, že... jak som mluvil o tom, že sú mezi námi ty rozdíly a pak přicházejí lidi, ktorí je využívajú k tomu, že nás rozdělují, vytváří takzvanou rozdělenou společnost, takový terminus technicus teď u nás, kterým se hodně, hodně operuje. Tak já, jako mě to trápí vlastně, jo? Protože díky tomu, že ty lidi znám a chodí na mě opravdu jako velmi široký spektrum lidí, od starých po ty úplně nejmladší a je jedno, jaký je to pohlaví, tak vím, že spolu dokážeme být bez problémů, jo? Jenomže je potřeba mít ty mezilidský vztahy urovnaný a já tvrdím, že nejdůležitější je začít samozřejmě od sebe a doma, urovnávat si ty vztahy, to znamená mluvit s druhýma lidma, a pak to v momentě, kdy je doma nejlíp, tak může být všude dobře. Takže pak jsou samozřejmě na řadě ty sousedi. A o tom je ta písnička, že já se snažím oslovit svý sousedy, což jsou lidi v mý zemi, se kterýma žiju, se kterýma sdílím dům, naši zemi,
který cítím, že prostě už nějakou dobu chátrá. To znamená, že se na těch domovních schůzích, které, když to budu parafrázovat, se teda dějou, dejme tomu v té poslanecké sněmovně, ale potažmo potom taky třeba v ulicích, když přijde na nějakou demonstraci. Takže se vlastně moc neví, kam se jde a co se s tím domem chce dělat. Jo? Jestli to má být dům, který je orientovaný na západ nebo na východ, nebo je to dům, který si je jistý sám sebou a dokáže svébytně stát. Já jsem jako proto, aby rozhodla ta většina, ale je dobrý mít tu vizi. To je to samé, jako člověk prostě je prospěšný až v momentě, kdy má svoji vizi, tak může prospět té společenské vizi. A já teď vyzývám k tomu, aby ta naše společná vize se dala dohromady tím, že spolu budeme mluvit. A nejenom na těch domovních schůzích, ale kdekoliv, kde se potkáme, bez ohledu na to, jestli fandíme Losnovi nebo Mažňákovi, tak mluvit spolu o tom, co je pro nás jako na nich přitažlivý, a zároveň naslouchat té protistraně, proč oni z nich třeba mají strach, nebo já konkrétně, proč mám strach z těch lidí, o kterých mluvím, že z nich mám strach. Jak ta chátra, sám neznám bratra, jak jiní než já jsou vždy druzí, jak jsou druzí, slyším na vás z patra. Já chátrám, jak ta chátra, sám neznám bratra, jak jiní než já jsou vždy druzí, jak jsou druzí, slyším na vás z patra. Tomáš, vychádzajúc z toho, čo som mal možnosť vidieť na tvojich sociálnych sieťach, o tebe si dovolím povedať, že si človek, ktorý sa mimoriadne aktívne zaujíma o spoločenské dianie. Máš pocit, že sa v rámci spoločnosti dejú nepravosti? Prípadne, ako s týmito nepravosťami bojovať tak, aby si z nich vyšiel ako víťaz? No tak nejdôležitejší, nebo takovým nejagresivnejším spouštičem tady tohoto chátrání je to, že dochází k manipulaci s pravdou, to znamená, že nebo k takové chaotizaci pravdy, jo, že už začíná být trošku těžký zjistit, co je vlastně pravda, že dochází prostě k zavalení lidí různýma dezinformacema. Je to samozřejmě tím, že jsme nebyli připravení na to, na fenomén internetu jako společnost, to prostě neumíme s tím pracovat, takže já se snažím taky upozorňovat na to, že tato věc by měla být povinně ve škole vyučována, jak si získávat informace, jak je ověřovat a jak je teprve posílat dál. A jsem aktivní z toho důvodu, protože si myslím, že aktivní člověk musí být v rámci společnosti, jo? Protože mě hodně lidí říká, co máš s politikou, prostě teď tak zpívej radši, drž se svého kopita, jo, ševče, ale já si myslím, že v momentě, kdy člověk chce být spokojený, tak potřebuje žít ve spokojené společnosti a ta společnost bude spokojená teprve tehdy, pakliže máme tady demokracii, to znamená, že to je vláda, která se opírá o hlas lidu, tak ten hlas lidu musí být slyšet a my máme povinnost být slyšet a říkat, že politika se nás netýká, to je lež, protože v momentě, kdy se o ní nebudeme zajímat, pak ona se nezajímá o nás a my propadáme frustraci. Jo? A já prostě si myslím, že to je občanská povinnost, protože politika je to, že vylezu ven a jedu někam tramvají nebo autobusem, že jdu po chodníku, že kupuju chleba za takovou nebo takovou cenu. To všechno je dopad politiky. A v momentě, kdy se o to nestarám, tak mě to pohltí a jsem jenom naštvaný. Ale v momentě, kdy můžu něco změnit, a já tvrdím, že každý člověk bez ohledu na to, jestli je v nějaký vysoké pozici nebo v nízké pozici, může změnit svět v dosahu svých rukou. To znamená, tam, kde si můžu s někým promluvit, tam, kam můžu zavolat, tam, kam můžu zajít, všude můžu měnit ten svět k tomu obrazu svýmu, prostě, nebo minimálně otevřít diskuzi. A já vnímám především dialog jako to, co je ta hybná síla. A proto říkám lidem, nerezignujte na svou moc, na svou občanskou moc, protože jinak budete ty loutky, ze kterých máte strach, že jima budete. Ale jediný, kdo z vás udělá loutku, jste vy sami tím, že odevzdáte klíče od svého baráku domovníkovi, který říká, já to udělám za vás. Nikdo nic neudělá za nás. Jo. Tohleto, u nás třeba se to stalo opoziční smlouvou, že Václav Klaus a Miloš Zeman podepsali takový pakt, kterým sebrali občanům jako takový ten pocit toho, že se na něčem podílili, protože zmizela opozice a vykopali obrovskou propast. A z toho těží takový ty populisté, jako je Andrej Babiš, díky moc za něj, a Tomio Okamura a jemu podobný, a komunisti taky se na tom vezou, který říkají, a ještě to byl předtím Vít Bárta, který říkají, my vás z té propasti dostaneme a povedeme vás. A to je ten největší klam prostě, protože z té propasti musíme vylíst jedině sami. Prostě, jo. Takže to se snažím lidem říkat a bez ohledu na to já jim neříkám, koho mají volit. Jo. Já jim jenom popisuju svůj pocit z toho, kdo mně přijde jako ten strašák. Ale zároveň vyzývám k ty diskuzi. Všechny ty lidi, těch lidí, kterým nedůvěřuju, říkám, mluvte se mnou, mě zajímá, proč vám imponujou.
ale zatím dostávam spíš nabídky na zabití. Čo sa týka tých nabídek, neuvažoval si o tom, že by si sa politicky angažoval v politickej sfére? Uvažuji o tom vždycky, když mi to někdo řekne, protože samozřejmě ta moc pak jako přichází v rámci toho, že člověk může fakticky něco měnit v tom daném místě, ale zároveň tou politickou korektností pak já bych přišel o tu svobodu si říkat, co chci, co cítím v rámci společnosti a hlavně bych přišel o to, co mě nejvíc na světě baví, a to je dělat písničky a zpívat je lidem prostě, protože tím, že bych dělal obojí, tak bych zesměšňoval buď jedno nebo druhý, jo. No, ale jako mě by to lákalo v momentě, kdyby třeba zmizela stranická politika. Mně přijde stranická politika jako strašný moloch. Myslím si, že by to mělo fungovat tak jako v Senátu, že každý člověk, který je volený do parlamentu, tak by měl mít osobní zodpovědnost za to, bez strany, neschovávat se za žádný barvy prostě, ale zkrátka, aby bylo na každýho vidět. Politika musí být transparentní a občan musí vidět, co politik dělá v momentě, kdy dělá něco, co se nám nelíbí, nebo kdy si protiřečí nebo protičiní, tak by to měl vidět, že je viděn. Tomáš, poďme ale naspäť k tvojim písničkám a k tvojej tvorbe, pretože už na jeseň tohto roka pripravuješ vydanie nového albumu v spojení so symfonickým orchestrom. Tak poďme takú malú ochutnávku, alebo aspoň trošku naznačiť, na čo sa tvoji fanúšikovia, poslucháči, nielen tí českí, ale aj tí naši slovenskí, môžu tešiť. Ja som z toho čím dál tým víc nadšený, pretože ja som aranžema k té Klusymfonii, se to budeme nazývat Klusymfonie, pověřil svého basáka z kapely, Honzu Stiburka, který je svého druhu genius. A vlastně ty písničky moje přetvořil takovým způsobem, že jsem si kolikrát říkal, ty, co je to za muziku, to je výborná muzika, jsem dlouho neslyšel takhle instrumentálně. Že on zkrátka vytvořil takový plochy, na kterých ten text najednou jako je daleko apelativnější a daleko pochopitelnější. A musím říct, že mám strašnou radost z toho, že i ty samotné filharmoniky to baví s náma hrát, z toho důvodu, že on zvolil takový postup, který je trošku netradiční v těchto crossoverových projektech, protože většina crossoverových projektů s takovýma tělesama se odehrává, takže přijde kapela a dostane kabát od orchestru. Zatímco Honza to udělal tak, že prostě napsal tu symfonii. Jakože vlastně já tam s kapelou hraju tři písničky a zbytek je jenom s orchestrem a je to opravdu, je to prostě klasická hudba s folkovými texty, no. A myslím si, že to je zajímavý a ne jedinečný, ale ojedinělý. Určite sa na to budeme tešiť. No a poďme to rovno z toho urobiť jednu veľkú pozvánku na tvoj veľký bratislavský koncert, ktorý bude kedy? Tak ja ti to prezraním, bude to 1. decembra. 1. decembra v Bratislave budeme aj s Janáčkovou filharmoniou. Príďte, keď budete chcať. Tomáš, veľmi pekne ti ďakujem, že si prijal moje pozvanie do nášho exkluzívu. Želám ti veľa tmy, na konci ktorej nájdeš veľa svetla. Áno, ďakujem. Veľmi netradičné želanie takové. Áno, napodobne. Si prvý a možno aj posledný. Svetlu stříc, jak říkáme my krematorici. Si možno môj prvý a posledný host, ktorému som želal veľa tmy. Všetko dobre, Tomáš, ďakujem, maj sa pekne. Napodobne. No a samozrejme aj vám ďakujem, že ste boli spolu s nami. Teším sa na vás opäť na budúce.